Pan táto? Pan táto? Co je? Co je? My si pak na tu pohádku pojedeme podívat. Tak já bych vám chtěla představit pana režiséra trošku. Co je? Jakou jste jako dítě měla nejoblíbenější pohádkovou postavu a proč? Tak to určitě princezny všechny, ale takový ty jako ne klasický princezny, ale jako byla třeba Popelka, že jo, s Lidiskou Šafránkou pohádka. A Eliška z Princezny Zemlejna. A pak jsem si taky hrála na Pocahontas. To byla taková Pocahontas, byla moje opravdu oblíbená, protože to byla taková divoženka, mě to hrozně bavilo jako doma všude skákat a hrát si na Pocahontas. Já jsem asi vyrostl na Hurvínkovi, ještě na gramofonových deskách a párkrát jsem ho viděl i naživo a pak jsem dostal loutkový divadlo a začal jsem si s tím hrát a tak jsem se vlastně dostal k herectví, takže na Hurvínka, určitě. Samozřejmě oblíbená pohádka z Čerty nejsou žerty. Mám tam o princezně Jasněnce a létajícím ševci, mám tam princeznu Zemlejna, je tam i z Pekla štěstí, je to součást jako nějakého mýho dětství, ale úplně nejoblíbenější postavu asi nemám. Ne, nemám. Pohádkovou postavu jsem měl nejradši českého Honzu, protože český Honza vždycky nade všema vyzrál. No právě už jsem o tom přemýšlel, čerti byly oblíbený postavy. Tenkrát těch pohádek, když jsem byl velký, moc nebylo, tak jsem spíš čet. A teďko to Peklo si můžete představovat ve strašlivějších barvách, než je postavený tady. Tady je strašlivý Peklo. Nejvíc se mi líbila postava Káje v Andrzejnově pohádce Zimní královna, myslím. Nebo Ledová královna. Mám takovou vzpomínku, že jako dítě jsme měli na babičky takovou houpačku, já jsem na tom seděl, houpal jsem se a zpíval jsem si tu písničku z Princezny Zemlejna s námi jednou dolí a hrozně jsem se zamiloval prostě. Jenom do té představy prostě si najít takovouhle holku, za kterou budu bojovat a fakt jsem si to zpíval a hrozně jsem to prožíval. Já mám teda nejradši Popelku. Já jak tu kreslenou, tak i tu hranou a někdy bych si třeba chtěla i zahrát. No ten Krakonoš, no, pan Peterka, jak hrál Krakonoše. Docela bych si třeba i někdy chtěla zahrát nějakou zápornou postavu, třeba Zlou královnu nebo tak něco. Už se to blíží. No, blíží se to. Hasselmann se v této opeře nevyskytuje. Máme tady dnes čerti. Pardon, musíme pracovat. Já mám čerty ráda a nejvíc mám ráda ještě vodníky, člověče. Čerty a vodníci, to je moje. Jsou nejlepší pohádkové bytosti, co jsou v pohádkách. Máme hodně čertů, nejsme žádný troškaři. Plný peklo. A miloval jsem roli Golema, protože Golem má podobný herectví jako já, jakoby konstantně průměrně dobrý. Takže Golem. Čerti jsou super, škoda, že nehráme taky čerty. Taky to si říkala. Mně se to líbí vždycky jako celek. Ten sen. Ta pohádka. Ráno se stalo. 8,50 euro. Pardon, musíme pracovat. Evi, ty jsi tam? Ano, já. A uděláš 2-3 kroky sem také dopředu a rozhodíš se. No, to se to točí. Tak jdeme. Což je? Což je? Neposlouchej je.